Zvláštní hlášení Pardubického kraje. Pátráme po osobnostech, které by měly být oceněny za své zásluhy o Pardubický kraj, nebo dokonce někomu zachránili život. První ročník udílení cen ve vaší režii. Návrhy se jmény výjimečných osobností, kolektivů nebo právnických osob, které svou prací přispívají k rozvoji a budování dobrého jména Pardubického kraje, odesílejte na webovém formuláři na stránkách www.pardubickýkraj.cz nebo poštou. Nominační kolo končí 31. října.